Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Call of Duty World at War 2. Pokračujeme opět tady misi a je to mise s názvem The Rhine. V Německu, v Remagenu. Pojď. Tak, hned pokropíme. Máme tady bar a tady počkej, to karabiny, čak. Opatrně, opatrně. Jdeme nahoru. Kapej, dobrý. No. Co to za mě kropí? Patrně. Dobrý, máme to. Secure the tower. Pěkně, pěkně, Robinci. Pěkně, Robinci. Dobré, máme to. Plníme náboje, ať to máme hezky v pohodě. Ještě nahoru. Ještě nahoru. On the floor, Fritz. Down. Hej, hajzo. Dobrý. Jdeme za Pearsem. Tak, Pearson je dole. Ještě dole. A boje opět doplníme výborně a... Tu je, dobré. Tak dáme nějaký pokec, ne? Just buy some time. We'll handle the charges. All right, I'll lead the way while Daniels and Styles cover the engineers. Ready? Tak, pojďme poslední lékárničku. You two, defuse the charges below the main structure. Crowds are falling back. Stay low and keep sharp. Jak falling back. No do prdele. S tím jsem nepočítal. Who's still with me?
Prý, jsem v sajku, jdeme. Neznamená jako kdo to tam jako se skalil, asi jako letadla, no. Bo jinak to jako nevidím. Ještě ten. A vezmám to FGčko. What? Hej, zas? Co to je? Tam je někde... Jako já nevím, kdo tam je. Ale mi to pěkně sere. Pojď sem. Je tam, si ho vidím. Tak. Máme to. Au. Máme lékárničku. Dobrý. Grenades and smokes when you need them. Daniels, clear out the rest of the tower. Ale. To mám rád tuhle gunu. Výborně. Tak pojď. Jdeme na to. To bychom měli. Dobijeme tady ty náboje, ať máme hezky v klidu. A jdeme opět na ně. Lékárnička, no jasně.
Jo, už jdu. Pás rada. Docela. Jdeme ještě nahoru. Máme to, dobrý. Mementos. Ha. Tak dáme si tady životy a jdeme opět dolů za tím Pearsonem. To bude nás, do nás pičovat. Bez tak. Teď dobijeme asi náboje, klasika. Ať jsme plní. A jdeme tam. To by se měli. A už by se mohli zachránit třeba toho Zusmana. Ne? Daniel, Howard, on me. Move now. Crowd position spotted. Focus and press. Tady běžím. Lekárnička. Mám je. A. Dobrý, mám to, ale ty Gana mi už nějak nefungovala. Ona mi nefungovala. Dobr. Co tu druhou? Au. To je zrada. Dělejte. A
Dobrý. Enemy spotted. They're coming out. Everyone stand down. Stand down. Usezdávaj. Usezdávaj. Tak, je konec. Ale kde je Zusman? The bridge is ours. Ano, most je náš. Corporal Howie. I believe I owe you an apology. You owe me a hell of a lot more than that. Come on through. Just made history, fellas. First across the Rhine. What you looking at, Fritz? There are reports of POW camps in the area. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep. But I guess you know what to do with Davis's orders. Copy that, Sergeant. All right. To by se měli. Proud our platoon held the first bridgehead on the Rhine. Now our convoy's rolling into the heart of Germany. They say war's as good as won. Not to me. Not while Zuss is out there. No, Maneko, co s ním? Epilog. After leaving the bridge on our mission east. Tak jako končí, jo. A co Zusman? Jako tam je mrtvej nebo? I thought I knew what cruelty was. Zabili ho tam nebo jako nebo zachránil nakonec nějak. But one thing's for certain. What I saw. To je teda fakt zajímalo, teda, jak to dopadlo s tím Zusmanem. Survivor said that the other POWs, including Zussman, had been taken to a smaller camp 3 hours east. Asi jo. Asi přežil. All I could do was hope he somehow made it. To bude taky jako jenom konec, jo. Teď tam budou titulky. Hele, ještě ne. 4. duben. Berga, Německo. Tady bude Zusman. To je ten tábor jejich bez tak, že jo? Kde oni nechali ty lidi pracovat. Fajn Zusman. Teď to je. Zusmane. Jsi. Zusmane. Haló. Kdyby byl třeba tady. Někam jdou ti moji frajerci. Kde mám najít Zusmana, jako jak mám najít? Tam je někdo. Nic, tak jsem. Jak ho mám najít? To taky není. A Styles šel, tam šel Styles. Dobré. Jdeme za Stylesem. Take out your camera. The world's gotta know. A to je Zusman. Haló? They had them living worse than animals. From the looks of it. They were beaten, starved, and worked to the bone. Aha. A to je Zusman. Jako moc se mi to nelíbí. Mám pocit, že Zusman bude bez tak mrtvej. Tak, tak co tady je Zusman? Je by mohl být... Tu je někdo. The Nazis had murdered our boys in cold blood. And no fire in hell could burn away the... To není ale on. Dobrý. Ještě je tak. Ty vole. They'd slaughtered the weakest. Anyone that was slowing them down. Daniels, over here. Ah. Daniels, you gotta see this. Tracks lead to the fields. That's where they must have marched on. And that's where we're going. I wouldn't get your hopes up, Corporal.
I made a promise to Sussman. We'll find him. I just can't guarantee we'll find him alive. No, snad ho najdem. Sergeant, I'll take point. Sussman! To je nějaká ukázka, aha. Red, take the shot! Everything's coming full circle. All I've done, all I wish I'd done. It's like my whole life is leading to this moment. We need to head home, baby brother. Co bude? Asi ranění od toho zvířata, ne asi. No. You died right there in the snow. All because I couldn't. Couldn't. Damn it. I'm coming, Zussman. You're not gonna die, brother. Not now. Not today. Zussmane. Zussman! Tu někde bude. Hele, Němci. Mám pocit, že tam slyším Němce. Mí po něm střílej. Asi. Je on. Be dreaming. What they do? But we were left behind. Tak máme ho. Yeah, I might die alone out here. Drink some. Easy now. Okay, come on, let's get on here. Into the jeep. Come on, gentle, gentle, gentle. Huh. Ty jo, ještě že tak, ty jo, ale mě by se nemoc, co by se stalo, kdybych ho schválně nechal vystřelit. Asi by to možná hra udělala, takže by Zussman prostě byl mrtvý. And that's having your brothers. Ale jakož byl Zussman opravdu člověk, kterýho jsem měl strašně rád v téhle hře. Tak jsem prostě musel mu pomoct. Tady jako to prostě bylo i povinnost pro mě. Za prvé jako... Konec, 8 týdnů později. Ukončení z druhé světové války. A ještě jednou musím říct, ta grafika je fakt uchvatná, že opravdu ta hra měla skvělou grafiku. Prostě celou dobu jsem si vychutnával grafiku těch zbraní docela. A celkově ty ksichty těch lidí, ty jsou fakt skvělé. A Call of Duty, které mě bavilo. Konečně Call of Duty, které mě bavilo, protože Advanced Warfare, Infinite Warfare, pak bylo ještě, myslím, že Black Ops 3, to byly strašně shity, kámo. To jako mě fakt nebavilo. Toto je zase konečně, ty vole, CODčko, jak má být. Going home, sergeant. I am home. What about you? You gonna re-up? I've been away from Texas for a long time. You take care of him, boy. I will. When my son asks what I did, I'll tell him I fought with the first. And that crazy bastard Pearson. Crazy ain't the half of it. If you're ever in Chicago, I'll get there. Oh, yeah, maybe I'll surprise you in Longview first. You're welcome anytime. You know, when they captured us, it wasn't just our freedom that they took. Even though we were together, and we were alone, looking for any way to survive. But you could have gone home a hero. Why'd you come back? I saw that life. Just couldn't live it. To the end. Akurat. To the end. No, a tím to asi skončí. Nevím, jestli bude ještě něco.
Ešte niečo. O dva týdny zase pozdiec. Longview, Texas. The dream was different last night. This time we made it home. Together. Co? I can still hear the wolves paw. Asi jo, to by asi Paul hrob. Bude on nebo Ternruf, ale spíš asi Paul. So this belongs to you. Because the sacrifice you made taught me that a hero will risk it all to save his brother. And you'll always jo, be Paul. Both to me. Ha, to už je o dítě. Taky můžeme říct happy endem to končí, ta hra. A teďka asi uvidíme titulky. Ano. No. Tak, jako musím uznát, ty vole, jako fakt šlehá tahle hra. To mě to strašně bavilo. Od začátku jsem, ty vole, byl z toho uchvácen a popravdě mě docela i mrzí, že to musím jakože skončit. A už teďka bych si nejradši tu hru zahrál opět znova. Když nebudu počítat misi se stíhačkama, tak jako hra fakt jako superová, fakt jako luxusní, kámo. Jako, začnu nejdříve grafikou, ta jako, musím říct, jako pokaždé, to je asi jedna z věcí, která jako u Call of Duty je vždycky skvělá. Už u minulých dílů, i u těch špatných, prostě ta grafika tam byla vždycky famózní. Jo, jako já nikdy nehodnotím hru hlavně grafikou, ale grafika jako z pestření hry byla skvělá. Ale začnu teda od toho, takže hratelnost naprosto jako vždycky taky velmi dobrá, to vždycky taky u Call of Duty funguje, všechno prostě je normálně. Bez nějakých problémů se dá prostě v pohodě ovládat. Horší byla ovládatelnost ty vole stíhaček, tam jsem jako tou myškou fakt na to neměl nervy. Tam jsem normálně myslel, že to regulérně se na to vyseru a skončím. Jo, jako tam to bylo fakt na houby. Ale když se kouknu na to jako takhle zpětně, tak jako i tak prostě mi stíhačky nedají prostě hodnocení dolů. Prostě bavily mě postavy, bavil mě Styles, bavil mě potom i nasraný i Pearson, i když jsem byl na něj nasraný, tak vlastně svým způsobem to bylo skvělý. Že tam byl takový člověk. Bavil mě především ale Zussman, který byl vždycky pozitivní člověk, ale vždycky všechno, když nebudeme brát na začátku, kdy vlastně málem umřel, tak vlastně byl povětšinou pozitivní, dokud ho ještě vlastně potom nezajali. A celkově ta druhá světová válka, musím uznat, jako byl to dobrý nápad. Myslím si, že i přesto, že vlastně jsme tady druhou světovou válku, no celkově ty světové války jsme měli už strašně hodněkrát. Jednička, vlastně dvojka, tuším, že i trojka byla v tomhle pojmu. Dále ty DLCčka k jedničce, dvojce, jo, fakt toho bylo dost. Pak už se to vlastně odhodlalo k moderní době, což Modern Warfare, ty byly jako fakt famózní a bavili mě. Ale říkám, nejvíce měl rád tyhle ty prostě světové války, to mě fakt bavilo a když se k tomu vrátili, musím říct, ano, ty budou asi všichni říkat, jakože proč znovu hrajeme vlastně světovou válku, když vlastně jsme ji hráli třeba ve dvojce. No, řeknu to asi takhle, myslím si, že ve dvojce, když se budete na příběh dvojky, tehdy vlastně to moc o příběhu ani nebylo, bylo takové prostě střílečka, ale bavila nás. Měla nás prostě grády, byly tam ty pistole, prostě bylo to prostě právě oceňové, protože teďka si kouknete, teďka je Infinite Warfare a Advanced Warfare, to jsou, kámo, úplně už budoucnost, kámo, to už je prostě jako úplně nereálné. A ještě to prostě nudí. A tím způsobem si říkáš, jako proč něco takového. A tady jako musím fakt uznat, že ty vole, i zbraní, ty vole, bylo nehorázně moc. Říkám, možná mi trošku sralo, že místo MP45 bylo napsané STG45. Jinak tam bylo MP40, olejnička vlastně, která je Mafii i dvojce. Byli tam M1 Garant, i ta neoblíbená zbraň Kar, pak Colt tam byl, jo, bylo tam opravdu toho hodně, i ty ruské gany, které jsem miloval vlastně na začátku Call of Duty 2 v tom zimním období, to znamená to PPSH, popřípadě pak ještě jsem měl tam Thompsona, jo, to je super, určitě tyhle ty gany, jako to je super, bylo tam fakt hodně na výběr a člověk opravdu si nevěděl, co vybrat, jo, i sniperské zbraně, prostě byl tam Lee Enfield, byl tam potom celá Kar s tou optikou, jo, popřípadě tuším, že tam byl potom i další, jo, tam byl fakt hodně těch gun. Prostě fakt i v tomhle si myslím, že člověk si fakt, aspoň když fakt někoho bavilo sniperovat, tak si fakt vybral. Ale prostě jako toto je jako za mě je obrovská pochvala jako vývojářům. Ta hra se fakt povedla a doufejme, že dali skvělou odpověď Battlefield 1, která vlastně musím uznat, teďka ji budu hrát.
Nevím, jestli budu natáčet, asi ne, protože... Battlefield po zkušenosti se čtverkou a Hardline, fakt jako nemám chuť natáčet. Ale možná, že ta jednička údajně je dobrá, viděl jsem vlastně jeden, dva díly na YouTube, takže ptal jsem to jako hodně dobré. Ale myslím si, že tohle nepřekoná. Myslím, že Call of Duty World at War 2 to nepřekoná. A jako jsem se zvědavý, kam se budou ubírat jako kroky dál. Protože teď byla druhá světová válka, třetí světová válka se začíná těma moderníma válkama, to nedá smysl. No, jsem fakt zvědavý, jako, víte, tohle třeba nebyl i poslední díl Call of Duty, protože ono fakt už není moc kam jet dál. Není tam ta možnost, jako, jet ještě dál. Protože bylo by taky nelogické se tam hrabat s další nějaké světové válce. Když se přemýšlím, napadlo mě, co tak udělat Call of Duty ve stylu Islámského státu. Myslím, že by to bylo hodně dobré. Tohle by se mi fakt líbilo. A byl, ještě to tu vlastně můžeme říct ani podstatně nebylo. Nebylo tu ani v podstatě ani po případě, když Rusko chtělo obsadit nebo chtělo obsadit Krym. I tohle by bylo taky zajímavý. Ale především určitě Islámský stát, to by byl dobrý krok dopředu. Protože samozřejmě tuhle to je naše moderní doba. Tak jak to prostě momentálně je a myslím si, že by to vývojáři vzhledem ke druhé světové válce i tohle by bylo velmi zajímavé a myslím si, že by jsem se na to hodně těšil jako. Fakt bych se na to hodně těšil a myslím, že by to bylo fakt jako odvar. No, další Call of Duty teda asi vyjde typu, pokud by vyšlo, tak až v roce 2019. Tak to už asi hádám, že budu muset asi i koupit lepší procák a tohle, abych to utáhl, protože ono to bude fakt jako náročné. Už teďka jsem měl jako někdy záhul, to jste viděli. Já jsem tam už něco na normál, ne všechno jsem měl na vysoké. A byl to fakt záhul, ta hra fakt měla jako strašnou sílu, ale taky hra měla strašně giga, ty vole, tuším, že hra měla skoro 70 giga, jo, to je prostě jako fakt též dost. Takže jako... I tohle asi zase jedno z mínusů, prostě když instalujete hru, tak prostě má 67 giga asi přibližně. A je to fakt hodně. Ani dlouho trvá ta instalačka, ale musím jako fakt pochválit, prostě nelituji, že jsem tuhle hru jako zapnul. Já jsem šel natáčet, já jsem původně chtěl natáčet, tuším, že tam bylo ještě jedna hra vedle Wolfensteinu, tuším, že South Park, ano, South Park jsem chtěl původně natáčet. A říkal jsem si, prostě to Call of Duty, i když na mém kanále prostě moc není, jo, já říkám, já ho nenatáčím. Byla tam vlastně jenom čtverka, pak tuším, že Black Ops jsem tuším začal a to je všechno. A Ghosta. Ghosta jsem taky vlastně skoro projel. A vlastně dal jsem dva díly z multiplayeru, jinak vlastně Call of Duty moc u mě nebylo. A myslím si, že tady tohle bylo super. To byl dobrý nápad a myslím si, že já toho nelituju. Pokud samozřejmě sledovanost toho let's play byla taková prostě marná, ale povím to takhle jednoduše. Nelituju té hry, že jsem ji prostě si zahrál a jsem ji natočil pro vás. Bylo to skvělé. Děkuju Sledgehammeru a samozřejmě Activisionu, který teďka udělal opravdu skvělou hru. A já, kdybych měl dávat hodnocení, tak průměrné hodnocení, jako já tam říkám, tam možná minusy budou, možná zásekách té náročnosti, nebudu prostě totální jako hardcore týpek, dám 9,5 z 10. 9,5 z 10, jelikož jsem nedohrál ještě Wolfensteina. Po případě, pokud bych dohrál Wolfensteina, tak pak bych chtěl dal zhodnocení, ale 9,5 z 10. Teď si říkáte, ano, jsem magor, ale prostě ta hra byla famózní. Tak. Nějaká ukázka ještě nakonec, nebo to bude všechno? A je to všechno. Tak, to bychom měli. To bychom měli, vidíte, misce D&D, Operace Cobra, Stronghold, SOE, SOE asi, Liberation, Collateral Damage, Dead Factory, Hill 493, Battle of the Bulge, Ambush a The Rhine. A to je všechno, co bychom v téhle hře mohli mít. Já vám děkuju, že si tohle video sledli. Pokud vám celý Let's Play líbil, samozřejmě budete mít v popisku celý playlist tohoto Let's Play, pokud byste si ho chtěli slednout. Já vám už teďka řeknu, že tenhle díl natáčím je asi 9. 12.
A tenhle video, vzhledem k tomu, že natáčím jeden den dávám vlastně Mafii, jeden den dávám tady Call of Duty, tak vzhledem k tomu si myslím, že vzhledem k tomu, že jsem natočil asi už tak 7-8 dílů, tohle vyjde možná až za další týden, až když bude škola, takže typu tak za možná 9 dní tenhle ten díl vyjde na YouTube nebo za 10 dní. Takže vy třeba mi budete dávat rady a vlastně já už to mám teďka dotočený, takže po dotočení tyhle ty hry, což je jak jsem říkal 9. prosince se taky vrhnu na dotočení Mafie, které teďka budu teda fakt jako hrotit Mafii jako hodně v tom týdnu. A po dohrání se uvidí, co bude dál. Ale říkám, teď budu hrotit tu Mafii. Ale přemýšlel jsem, že bych dotočil GTA 4, kterou jsem vlastně, kterou mám mimochodem, ke GTA 4 jsem si stáhnul češtinu, to znamená, že bychom to měli i v češtině. A dojeli bychom tam, kde jsme vlastně minule skončili, to znamená, skončili jsme, tuším, jak jsme zabili Faustina, takže je to, tam té části bych to začal natáčet a chtěl bych dotočit GTA 4. Protože zatím není žádná bomba, kterou bych natočil, je tam South Park, ale ten se mi popravil teďka moc, co vidím ty hodnocení a co jsem jako tak celkově viděl z Let's Playu z pár dílů, tak mi to prostě nenadchlo nějak až tak moc, jak ten první díl. A tím pádem bych spíš chtěl GTA 4 rozjet. A jelikož teďka budou ty vánoční prázdniny se blíží, představujeme 9. Vánoce jsou 24. My končíme školu 22. Což je za 13 dní, skoro za necelé 2 týdny. Tak musím říct, že se těším, tam budu hodně natáčet, budu tam mít hodně času. Takže tam se těšte, tam budou videa docela dost. Budu samozřejmě každý den jedno video, ale budu hodně toho přetáčet. Popřípadně na leden, kde vlastně budu mít ještě nějaké ty písemky. Zas uzavírání prvního poletí. A tak, takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Tohle video má možná 40 něco minut. Ale je to finální díl. Takže to ještě nebudu. Já vám děkuji, že jste si tohle video sledli. A celou sérii a zatím teda čus.